Dneska vás čeká video na jeden z nejzajímavějších Android tabletů, a sice na Xiaomi Mi Pad 5. Já jsem ho teďkom přibližně 2 týdny testoval před oficiálním vypuštěním společně se Stylusem, takže my si ukážeme, co je všechno v balení, jaký funkce všechny nabízí a zda se vůbec vyplatí pořídit. Takže jdeme na to! Takhle teda vypadá tablet Xiaomi Mi Pad 5, který má 11 palců. Jak vidíte, má poměrně větší rámečky, ale u tabletů potřebujete nějaký rámečky, abyste to měli za co chytit, abyste omylem neklikali na ikonky na ploše. Takže tady to dává rozum. Designově samozřejmě se nedá zapřít trošku inspirace od iPadu, ale potom samotný fotomodul je inspirovaný z telefonu Xiaomi, jako je třeba Xiaomi Mi 11. Ještě než se ale pustíme do dalšího testování, vy byste rozhodně měli znát cenu takovýhleho tabletu, ať máte představu. Vyjde aktuálně v předprodeji na 7500 Kč, tedy přibližně 300 euro, pak ta cena samozřejmě bude vyšší, ale máte odkazy na Heuréku, Alzu, CZC dole v popisku, tak si to můžete když tak zkontrolovat. No a ta cena je poměrně lákavá, protože aktuálně taková nejlepší konkurence je samozřejmě iPad, ten základní, no a ten vyjde na 9990 Kč. A vzhledem k tomu, že u Mi Padu 5 máme výrazně rychlejší obrazovku pro práci, například s perem, tak se to zdá jako lepší volba, ale my si ještě v průběhu videa samozřejmě zhodnotíme operační systém a celkově aplikace a taky ty základní věci. Ta cena potom po akci by měla být nějakých 9000 Kč, takže už to nebude tak lákavý a proto když tak doporučuji těhle předobjednávek využít. Na boční straně najdeme tlačítko pro ovládání hlasitosti, na horní straně potom máme tlačítko pro odemykání nebo zamykání tabletu, ale bohužel to neslouží jako senzor otisku prstů, což má třeba iPad Air a má to taky Pro varianta tohohle tabletu, Mi Pad 5 Pro. Ta se k nám do Evropy bohužel nedostane, je to škoda, protože jsou tam ještě lepší specifikace, ale už i tenhle tablet je poměrně zajímavý, ale teda odemykání bohužel musíte dělat přes 4-místný pin. Po pravé straně máme magnety pro stylus, kam vždycky stylus hezky přicucne, tablet nám vždycky ukáže takovýhle pop-up okno, na kolik procent je stylus nabitý a on se nabíjí přímo tady přes tu stranu, takže vůbec nedobíjíte nějakým kabelem. Po levé straně potom najdeme pogo piny pro klávesnici, ale tady vás trochu zklamu. Žádná klávesnice se od Xiaomi do Česka neplánuje dovážet, takže možná budou nějaký řešení od dalších výrobců, možná seženete něco třeba na AliExpressu nebo čínských e-shopech, ale zatím bych s tím úplně nepočítal. Obrazovka tabletu má 120 Hz frekvenci, to znamená, že tady máte poměrně plynulý procházení aplikací, procházení menu nebo třeba při hraní, to si ještě ukážeme, ale za mě teda aplikace Xiaomi pro kreslení není úplně ono. Já si teď zkouším stylus a docela vynechává. V dolní části tabletu mi vůbec nereaguje, musím začít kreslit tady, abych se dostal vůbec do dolní části a zároveň je potřeba opravdu hodně tlačit, abych udělal nějaký stučnění. Já vím, že u iPadu stačí jen tak lehce kreslit a potom lehce přitlačit. Tady musím opravdu hodně tlačit, že to je až nepříjemný a bojím se, že bych protlačil samotný displej. Takže kreslení tady není úplně ono a i stylus docela často vynechává. Já jsem si tady tykon zkoušel něco nakreslit, ne úplně žádný díla, spíš jenom vyzkoušet, jak stylus kreslí a není to úplně ono. Jenom pro ukázku, jak vypadá stylus iPadu a jak vypadá stylus Xiaomi. Stylus iPadu je o něco tlustší, musím říct, že co se týče ergonomie, lépe se s ním kreslí, protože je takový mohutnější, ale stylus Xiaomi má dvě tlačítka, který vidíte tady. Tlačítka dělají, že třeba při podržení, když jste na ploše, držíte, poklepáte a vám se spustí aplikace od Xiaomi pro kreslení, takže si rovnou můžete cokoliv zaznamenat. No je tady druhý tlačítko, který když podržíte, tak můžete vytvořit screenshot o kterýkoliv velikosti, rovnou screenshot sdílíte, můžete si tam něco dokreslit a podobně. Já jsem si přinesl iPad Air, který vidíte vpravo, má teda pouze 60 Hz obrazovku, ale jak si všimnete, reaguje výrazně rychleji. Zkusíme takový náročný jobance. Jak vidíte, stylus od Xiaomi fakt nereaguje, je potřeba pořádně zatlačit a fakt se snažit, aby to zaregistroval. Na rozdíl od iPadu, kde stačí jenom tak lehoučce kreslit z profilu. Vidíte, že tady to skoro nejde. Takže opravdu pro kreslení já bych stále doporučil rozhodně iPad. Ten Apple Pencil samozřejmě bude dražší, stylus od Xiaomi
Cenu zatím nevím, Bůh ví, jestli se u nás vůbec bude prodávat. Zatím by se prodávat neměl, možná časem, ale Apple Pencil předpokládám, že bude dražší, ale jak vidíte, funguje to spolehlivě. Já jsem u Xiaomi Stylusu měl i poměrně velký problém s párováním, pároval jsem to asi 40 minut, než se mi to povedlo, takže pokud chcete nějaký tablet na poznámky do školy, já bych stále rozhodně volil iPad. Nemusí to být iPad Air, který vyjde aktuálně asi na 16 000 korun, klidně to může být základní iPad, který je sice dražší než předchozí, nebo než tady Mi Pad 5, ale stále to bude spolehlivější. Já bych spíše Xiaomi Pad 5 viděl spíše jako takový tablet na konzumaci obsahu, například YouTube videí, protože obrazovka tady je poměrně dobrá, je tady poměrně vysoký jas, je tady podpora HDR 10, je tady podpora Dolby Vision, jsou tady i velmi dobrý reproduktory. Ty reproduktory tady jsou 4 po stranách, takže máte velmi prostorový zvuk a opravdu to nezní vůbec špatně. Vyzkoušíme zahrát i Asphalt 9, protože je tady poměrně výkonný chipset Snapdragon 860, který by měl stačit na ty nejnáročnější hry na Androidu, tak vyzkoušíme. Tak, jak vidíte, výkonu na hry je ze Snapdragonu 860 u tohoto tabletu dost, takže pokud si budete chtít zahrát na velký obrazovce Mi Pad, nebo respektive spíš Xiaomi Pad 5, na to nebude vůbec špatný. Ty reproduktory tady jsou taky poměrně hlasitý, čistý, trochu i basový, když si pustíte nějaký písničky, takže na konzumaci obsahu, hraní her je to zajímavý, ale opravdu pro psaní spíše stále ten iPad. Já bych chtěl vyzkoušet, jak na tabletu budou fungovat klávesnice a myši, který si připojím skrze Bluetooth. Takže už mám napárovanou klávesnici G915, ještě zkusíme napárovat herní myš, nebo spíš myš od Logitechu G604. Klávesnice a myš napárovaná. Má to sice nějakou odezvu, ale fungují věci jako ovládání hlasitosti skrze moji klávesnici a já si chci vyzkoušet nějaký pořádný multitasking. Možná vyzkoušíme nějaký YouTube video, anebo možná spíš vyzkoušíme si rozkliknout nějaký článek na webu, například z webu theverge.com a vedle toho si dáme aplikaci pro poznámky. Mělo by stačit pouze přejít do otevřených aplikací a zde podržet aplikaci Chromu, nastavit si ji na levou stranu a na pravou stranu si dáme Google Keep. Teď, kdybych chtěl například zkoumat článek o GoPro Hero 10, koukám, že vyšla nová akční kamera a chtěl jsem si dělat nějaký poznámky, tak by mělo stačit rovnou takhle psát, takže to by mělo fungovat poměrně dobře, je to takový základní multitasking. Kdybych náhodou chtěl zvětšit nebo zmenšit danou aplikaci, tak pomocí posuvníku, tak můžu učinit. Pojďme si ještě vyzkoušet aplikace, které pravděpodobně na tabletu budete využívat. Vás často zajímá Instagram, jestli se zvládne přetočit na štířku a samozřejmě nezvládne. Instagram je takto čistě na výšku. Ono upřímně oproti iPadu na Androidu není za stolik dobrých aplikací pro třeba kreativní práci. Já mám na iPadu aplikaci jako je LumaFusion pro střih videí, mám tam třeba Affinity Photo pro dělání věcí jako ve Photoshopu, na to je iPad naprosto skvělý nástroj, je tam výborná podpora od vývojářů, na Androidu toho upřímně moc není. Jsou tam aplikace jako je Twitch samozřejmě, jako je YouTube, Netflix, takže pro konzumaci obsahu, sledování videí, já tenhle tablet rozhodně rád doporučím, ale pokud s tím chcete dělat nějaký větší divy, tak bohužel stále budete muset šáhnout po iPadu. Tabletu jinak samozřejmě běží MIUI 12.5 a volit můžete mezi 6 nebo 8 GB RAM a 128 nebo 256 GB uložiště. Když se podíváte, já tam téměř skoro prázdný a právě pro Android tablet já bych doporučil tu nejnižší konfiguraci, bohatě mi stačila, protože u toho iPadu tam byste mohli preferovat větší uložiště, abyste si tam mohli dávat i 4K videa a třeba je stříhat, což na iPadu jde dobře, nebo si tam třeba dávat spoustu souborů pro Affinity Photo a dělat nějaký grafický design, ale u toho Android tabletu moc nevidím využití a tam ta nejnižší konfigurace za mě bohatě stačí. Na zadní straně jinak samozřejmě máme fotoaparáty, 13 megapixelový hlavní snímač a hloubkový snímač, trošku zbytečný, samozřejmě pro focení dokumentů tohle bohatě stačí. No a na přední straně máme 8 megapixelovou selfie kameru, právě testujeme obraz a celkově zvuk z mikrofonu. Natáčí to Full HD obraz, který je docela obstojný, ale jak je kamera po levé straně, tak ten obraz není úplně vycentrovaný. Musel bych hodně nahýbat tabletem, abych byl ve středu. V balení jinak máte 22,5 W nabíječku, která k tabletu sedí hezky, protože tablet taky umí 22,5 W drátový nabíjení. No a baterka tady má kapacitu 8720 mAh. Já jsem tablet využíval každý den, ale pouze po práci, když jsem přišel domů, tak jsem si třeba na hodinku, hodinku a půl zapnul YouTube, procházel jsem třeba Twitter a tímhle stylem vám tablet bohatě vydrží týden. Dobíjíte třeba pouze o víkendu a to je hodně pohodový. Záleží teda čistě na vás, jak často tablet budete používat, ale asi ho taky budete mít
mít v domácnosti a bude se využívat převážně večer na nějakou konzumaci obsahu. Zkrátka baterka tady je naprosto dostačující. No a vy se ptáte, jestli se teda Xiaomi Mi Pad 5 vyplatí, anebo jestli je lepší stále šáhnout po iPadu. Rozhodně pokud chcete nějaký tablet na poznámky, na kreslení, chcete tam mít lepší operační systém, protože tady máte něco jako Spotlight, máte to odladěný a spoustu funkcí navíc, tak rozhodně připlaťte si za iPad. Ten stylus tam funguje perfektně, plynule a v tomhle Xiaomi musí ještě hodně zapracovat. Pokud ale chcete obyčejný tablet do domácnosti na sledování YouTube videí a zase tu konzumaci obsahu, dneska jsem to řekl už asi pětkrát, tak rozhodně Xiaomi Mi Pad 5 není špatný. Dají se ještě sehnat levnější Android tablety, ale tenhle má hezkou obrazovku, 120 Hz panel, což se vám třeba bude líbit pro hraní, ale celkově i procházení systému a dalších aplikací. Máte tady výborný reproduktory, případně i ten stylus, ale ten se do Česka asi dostane až o něco později, ale ten, jak jsem říkal, bych spíše nedoporučil, protože není zas tak plynulej. Za zmínku samozřejmě stojí i tablety od Samsungu, který mají DeX mod, tedy desktopový rozhraní, v kterém se pracuje výrazně líp než v klasickém Android rozhraní. Na druhou stranu Samsung tablety už jsou taky poměrně drahý, pokud se budeme bavit o té špičce, o těch modelech, které jsou pak zajímavý a jsou v podobné cenové dálci, jako je iPad. A tam rozhodně doporučím jít do iPadu, je tam i lepší multitasking, lepší podpora a tak dále. Xiaomi Mi Pad 5 se hezky trefil do té levné cenové kategorie pro nenáročné uživatele. Tam tenhle tablet rozhodně doporučím. Za mě fakt škoda, že v Česku se nebude prodávat nějaký příslušenství, opravdu aspoň ta klávesnice s nějakým stojánkem by se hodila, ale pokud budete chtít řešit nějaký stojánek, stačí takovýhle kovovej a ten vám tablet taky podrží. No tak jo, tohle byla taková mini recenze tabletu Xiaomi Mi Pad 5. Doufám, že jsem vám otestoval všechno, co vás zajímalo a případně nezapomeňte využít akce do 19.9. v pěkný akci o nějakých 15 stovek levnější. Ale to by pro dnešek bylo opravdu všechno a zatím se mějte. Čau.